Takto netypicky byl dnes ráno v prodejně Mercuria na Vinohradské třídě v Praze zahájen prodej automatických praček Filcofort. Jde o první zahraniční zásilku tohoto žádaného zboží v letošním roce vůbec. Termín prodeje byl zveřejněn v tisku a takto se zařídili zákazníci. Vybaveni stanovacími potřebami tu mnozí čekali už od soboty.